Že je Facebook fenomén dnešní doby, nemusíme snad ani zmiňovat. Používá ho přes 650 milionů uživatelů po celém světě. Byl o něm natočen film, je přeložen téměř do 70 světových jazyků a někteří uživatelé si bez něj nedokážou představit svůj život. Zakladatel této sociální sítě, Mark Zuckerberg, se díky němu stal jedním z nejbohatších lidí na světě. Podle zastánců konspiračních teorií je však všechno úplně jinak. Zuckerberg je loutkou americké CIA, která může díky Facebooku dokonale monitorovat internet v souvislosti s možnými teroristickými hrozbami. Tyto konspirační teorie odstartovaly podezřelé společnosti, které investovaly ve druhé vlně navyšování základního kapitálu Facebooku. Podle listu New Zealand Herald jde hlavně o společnost Intel Quetel, která vložila do kasičky Facebooku nezanedbatelných 13 milionů dolarů. Nabízí se tak otázka. Kdo by investoval takovou sumu do na první pohled obyčejného univerzitního projektu? Média pak upozorňují na to, že štědrá společnost Intel Quetel úzce spolupracuje s americkou CIA. Nejpodezřelejším na tom je fakt, že Intel Quetel se specializuje na technologii získávání dat, dodává spisovatel Tom Hodkinson. Podle zastánců konspiračních teorií má tak Facebook sloužit ke sledování uživatelů a odhalovat případné teroristické hrozby. V jedné internetové diskuzi pak upozorňují na to, že v původních smluvních podmínkách sociální sítě stojí: Facebook může o vás rovněž shromažďovat informace z jiných zdrojů, jako jsou noviny, blog a další podobné. Pomocí Facebooku dáváte souhlas, aby byly vaše osobní údaje předávány ke zpracování ve Spojených státech. Prý tak nemáte tušení o tom, kdo všechno nás může sledovat a jak se s osobními daty nakládá. The New Zealand Herald v této teorii pokračuje dál. Podle listu hraje v souvislosti s Facebookem důležitou roli i agentura DARPA. DARPA je agentura pro výzkum pokročilých obranných projektů, která je propojená s tajnými službami. DARPA spadá pod americké ministerstvo obrany a je zodpovědná za vývoj nových vojenských technologií. Tato na první pohled nenápadná společnost disponuje neuvěřitelným rozpočtem 3,2 miliardy amerických dolarů. Na začátku roku 2002 pak zakládá dceřinou společnost IAO, která má monitorovat internet v souvislosti s možnými teroristickými hrozbami. A právě tato firma pak úzce spolupracuje s Facebookem, kde má i svoje agenty, kteří všechny informace pečlivě skladují a ověřují. Odborníci na bezpečnost i samotní uživatelé se této teorii vysmívají. Podle nich Facebook sice nakládá s některými daty uživatelů tak, jak by bylo žádoucí, ale spiklenectví se CIA naprosto vylučují. Navíc uživatelé si mohou v účtu nastavit více vrstev zabezpečení a je jen na nich, které informace chtějí poskytnout jako veřejné a které ne. Konspirátoři ale jednotně dodávají: Facebook je nebezpečný.